Tak dobrý den, dámy a pánové, vítejte u tohoto videa. Dnes se podíváme na nějaký secret a jsme tedy opět ve hře Wobbly Life. A ten secret by měl být, že to není bouřka, takže tady nebudeme dělat, ale secret by měl být, že najdeme takový tajné i toxický auto. A k tomu, aby jsme to mohli udělat, musíme dojet k práci v jaderné elektrárně. A v té práci vůbec s ní nebudeme nic dělat, ale jelikož tam dojedu, tak vám to ukážu. Je tam takové monstrum, který, kdyby jsme pracovali, musíme dovážet toxické barely. To monstrum je někde tady dole. Když sjedu, tak kdyby jsme spustili práci, tak tady by bylo monstrum jménem Louis. Teď tu není. A my tu práci teda spustíme. Mám se tady zpátky naše auto a my tu práci spustíme tamhle nahoře v elektrárnu. Tedy nevím, kudy se dostaneme ven. Vůbec nevíme, jestli jdu správně. Asi ne. No ale musíme dojet každopádně do té do jaderné elektrárny. A až tam tedy dojedem, tak spustíme tu práci. Ne, možná tu natáčím video. A vlastně vezmeme si tu helikoptéru, to bude nejjednodušší. A doletíme tam. S touto helikoptérou tedy doletíme spustit práci. A kdyby se nám mohlo vyjasňovat třeba, ona je noc. No ale tamhle vidíme jaderné komíny. Není to úplně přívětivé, ale zajedeme se. Tuhle helikoptéru budeme potřebovat, takže si ji tu necháme. Tady jsem vzal omylem s sebou nějaký kus plotu. Normálně. Tady to tlačítko musíme stisknout. A tady je tenhle týpek, který po nás chce, aby jsme mu zjistili práci. My máme tyto barely sice odvážet tam dolů,
Ale v jednom z těch komínů není dno. Nevím, jaký to je, založíme do obou. A v tom komínu normálně bydlí příšera jménem Mí, což je pracovní záta. A jelikož ona teď vylezla do toho domu, tak nebude tady, takže se bude moc dostat za ní. Ale tenhle komín evidentně dno má, takže jsem si to schvál. A ještě se mi se vrátí tam, kde má. Takže vletíme do tady toho komínu. No to vypadá, že sice dno má, ale to není pravda, nejde prolet. A tady jsem příšery jménem. Ta je normálně tady to kůře a za sebou schovává klíčky od tohoto auta, od Toxic Waste Car, což je jedno z nejrychlejších aut, takže můžeme tady ještě prozkoumat, co tu bývá. Evidentně už nic moc. Takže může mít zpátky, na to skočí proskočit touto toxickou vodou a spavne nás to v továrně. A my chceme vytvořit právě. A jelikož tohle video by bylo zase krátké docela, tak bychom mohli ještě zkusit jednu věc. A to si vzít tamhle zatím helikoptéru, kterou vlastně máme dole, takže si ji nevezmeme. Ale rovnou si můžeme oskoušet to naše toxické auto. A aby tohle video nebylo tak krátké, tak si oskoušíme ještě jednu věc. A to je donést jedné příšeře, která je podobná Luimu, dort. Takže musíme dojet do obchodu. S tímhle tam bude moc pomalu, takže tam radši doletíme policejní helikoptérou. Obchodů je několik, ale tam, kde prodávají dort, je tamhle v kavárně ve Bublimolu. Přistaneme tady v Bublimolu a půjdeme dovnitř do kavárny. Skočíme tady do helikoptéry. Koukám, že to bouchlo. Tohle auto asi taky velmi rychle bouchne. Ano. A tady v kavárně, která by měla být tady, trochu schovaná, ale je tu. A tady si koupíme tento dort. Ten si tady vezmeme. Vezmeme si tady nějaké auto, třeba toto. Naložíme tam dort. A zavřeme. A teď dojedeme do metra. Vlez do metra je někde. Mám pocit.
tady. A můžeme tedy jet do metra, narazit do policajtů a tamhle někde to trochu skytnem. Je vlez do metra. Z auta vyndáme dort. Dort sneseme dolů do metra. Směrem k záchodu. Přijelo tam nám tady metro, ale to nechceme. Projdeme tudy. A teď někde v tomto metru by se údajně mělo nacházet skryté potrubí. Měli bychom tady někde najít sekírku. Tady je nějaké zvláštní tlačítko, to ani nevím, že tu je. Každopádně tady už by ten vlez někde měl být. Tady vidíme sekírku položenou. Položíme dort do druhé ruky sekírku, do jeden dort a jdeme. Ta sekírka tu nebyla náhodnou, protože je to zadělaný. Sekírku odložíme. Jdeme dolů. Jejda, to byl teda dlouhý tu. Tady už vidíme, že ten tunel úplně není v pořádku, že z něho vytýká toxický odpad. Ale tady je jeden, co má oslavu narozenin a chtěl po nás dort. A my jsme mu ho tedy dali. Tam výlez ven. A rovnou si může mít vyzkoušet ten outfit. Koukneme se, kde je nejbližší skříň. Asi až u nás někde doma zhruba. A je tu evidentně nemám označený ty skříně. Ale na to se koukneme až v příštím videu. A doufám, že se vám tohle video líbilo, dávejte lajky, odběry a napište do komentářů, jestli chcete další díl